Pane trenére, míříme na odvetu osmi finále Evropské konferenční ligy do St. Poltenu na souboj s Lincem. Vezeme náskok 4-1, jaká je nálada v týmu, jdeme pro postup. Tak samozřejmě to bychom byli alibisti, kdybychom řekli, že jako nejedem pro postup, a výchozí pozice fantastická, jdeme tam. My jedeme tam zase vyhrát, my každý zápas hrajeme na vítězství, a kdyby se nám to povedlo, tak je to dobrý pro vlastně český koeficient, takže jedeme samozřejmě vyhrát a nálada, všichni se na to těšíme se na to, viděli jsme na videích, že hřiště je v perfektním stavu, takže všichni se na to fakt jako těší. Těšíme se moc, chceme tam uspět, hlavně vyhrát, a jak si říkal, máme 4-1 tady z prvního zápasu a jdeme tam vyhrát znova. Stejně jako na poslední zápas základní skupiny proti Unionu Berlin, tým cestuje vlakem. Proč jste se tak rozhodli? Tak samozřejmě máme tady zastávku v Edenu rovnou, máme připravenou soupravu lůžkovou, takže máme veškerý pohodlí v tom vlaku, tak do toho Unionu, na ten Union Berlin se nám to vyplatilo, tak jsme se rozhodli, že není to tak daleko, takže jsme se rozhodli, že jedeme zase vlakem, je to takový pohodlnější. Jako není to poprvé, jak jezdíme jako vlakem, tak máme s tím zkušenosti, tak není to pro nás nic jako nového. Hlavně jako tam hrajeme nějaké hry nebo mluvím s Maximem nebo s nějakým. Dá se nalézt něco pozitivního i na poslední ligový porážce v Liberci, že tým zase je o něco koncentrovanější na utkání třeba? Tak na tom se asi pozitivum žádný jako nedá hledat. Jako tam v podstatě jsme to všichni viděli a já se k tomu jako nechci vyjadřovat, abych neřekl něco, co by nebylo vhodné. Prostě je to fotbal, podmínky byly pro všechny stejné. Ten zápas jsme bohužel prohráli, nedá se nic dělat, je to fotbal, jedeme dál a koukáme dopředu a musíme se s tím srovnat a jedeme dál. Všichni víme, že jsme tam jako prohráli ten zápas. Nebyl to jako úplně skvělý výkon od nás, ale taky to ovlivnilo jako to hřiště, to všichni víme. Chceme to jako dát pryč z hlavy a hlavně se soustředit na ten zápas čtvrtek, který chceme vyhrát. Vy jste to trošku zmínil, hraje se v St. Poltenu, útulný stadion, kde dá se počítat, i že slavističtí fanoušci tam pocestují na zápas, tak těšíte se i na tohle podporu? Tak v každém zápase je to příjemný, když fanoušci přijedou, jako jsme to měli ty v Liberci, tam byla taky perfektní podpora. Jo, v St. Poltenu je hřiště malý, je to útulný, je to taková, připadá nám to třeba jako hřiště v Karviní, takže i když tam těch diváků není tolik, tak dokážou vytvořit dobrou atmosféru a zprávy jsou takové, že naši fanoušci tam pocestují, takže se na tohle to těšíme a vždycky to je příjemné, když tam můžou přicestovat fanoušci, protože tu podporu máme hodně fantastickou. Doufám, že se tam dostanou naši fanoušci, protože vždycky, když nás podporují, je to pro nás jako podpora, vždycky nám to pomůže, aby vyhrali, tak doufám, že se tam dostanou a že nám pomůžou k vyhraní.